Jo, tady moc máme tady další video a dneska tady máme Pick'em challenge a máme tady ta challenger, ne sorry, už ne challenger stage, ale legend stage. Chci vám strašně moc poděkovat za lajky u předešlého videa a u všech předešlých videí. A dneska se tady podíváme na tady ten Pick'em. Ty předešlé stage jsem měl tuším 6 správně, ale jak říkám, já to nedělám, nemám ani ten pás, to znamená, že to nedělám vyloženě jako Pick'em, abych měl tu coinu nebo co to je. Ale co si, nebo jak si myslím, že to bude. To znamená, že třeba právě Liquid hodím rozhodně sem, protože si myslím, že tak bude hned to vysvětlím za chvíli, vysvětlím vždycky proč jaký pick dělám. Ale je logičtější, abyste měli ten pick správně, protože myslím, že potřebujete opět 5 z tohohle aspoň. Hodit ten pick sem, abyste měli ten garantovaný bot, jestli to tak řeknu. Každopádně Liquidy určitě hodíme sem, protože nejdřív tady udělám 3-0-0-3 a pak těch zbytých 7. Liquid hodíme sem z důvodu, že je to jediný tým, který za celý, vždycky byla třeba NIP era, že 2012, OK, krom toho, pak byla Fnatic era, pak byla SK Gaming a Luminosity era, Brazilci, že jo, pak byly Cloud9 era, byla chvíli, Astralis era a tak dále. Za celou tu dobu, krom teda NIP, nikdo prostě nebyl tak, neměl tak velký mapu, neměl tak velký firepower, tak dobrou souhru, týmové sehrány, prostě všechno, aby neprohrával ani BO jedničky. Protože tým Liquid je za tuhle tu, za první, nebo poprvý, po 7 letech, co bych tak řekl, možná i poprvý v prostě goučkách, kdy je první tým, který neprohrává BO jedničky. Když byla Astralis, Fnatic era, SK Gaming era, ty týmy prohrávaly BO jedničky. BO trojky, BO pětky byly neporazitelné. Ale BO jedničky prostě nějaký padly. A to proti samozřejmě jako jenom vyrovněnějším týmům. Ale tým Liquid, ten prostě nepouští ani BO jedničky, takže za mě jako nejjasnější pick. Pokud je vím, tak mají docela jako jednoduššího soupeře. Jako první zápas, takže taky byl jako plus pro ně. Takže za mě jasný pick 3-0 Liquidi. 0-3, tady to je takový asi mezi asi Renegades, jo, Avangardem a Dream Eaters. Renegade jsem neviděl hrát tak prostě mega dlouho, vůbec, ale nejsou ve formě, co jsem to tam tak jako viděl. Avangard hrál je podle mě líp než Dream Eaters, proto bych hodil 0-3 asi Dream Eaters. Ano, vyhráli jsme proti Vitality nebo Energy, ale bylo to BO jedničky. Ano, je 0-3 je taková nejtěžší, podle mě 3-0 je ještě jednodušší než pěknou 0-3, protože tady prostě stačí vyhrát jednu BO jedničku a upsetnout prostě, když prohrajou teď proti nevím čemu hrajou, ale pak třeba dostanou proti sobě Avangard, tak prostě jeden z těch týmů, to bylo asi nejvíc pikovaný týmy, jeden z těch týmů prostě bohužel tu 0-3 mít nebude, takže 0-3 jako je docela těžký, aby vyšlo, že? Teď se spíš podívám na těch zbylých 7, to by mohlo být zajímavější. Asi první, co můžeme pěknou, je Vitality. Ano, na HLTV jsou druhý nejlepší, ano, teď, když hráli ten Challenger stage, tak tam měli problémy, prohráli nějaký BO jedničky. A když jsme potom viděli, tak až teda co mě překvapilo, že prohráli ten Overpass, což je asi ta možná i jejich nejlepší mapa. Proti Greyhound Gaming bylo to teda 16-14, ale i tak prostě proti takovému týmu pustili mapu. Svoji nejlepší mapu v podstatě. To mě trošku překvapilo, ale bez toho ty BO trojky pak byly jakoby bez záváhání, pak to bylo nějaký 16-4, takže podle mě byli trošku nervózní, jak se nemohli připravit proti takovýmhle týmům úplně. Tady můžou proti těmhle týmům v pohodě sledovat dema, znají už ty týmy, ví jak proti ním hrát a tak dále. Myslím si, že Vitality by tady bez problémů měli projít. A měli by se dostat až i třeba do semifinále, i finále možná. Takže to máme druhý tým. Další tým, co by tady měl být, určitě asi Astralis, jo. Ano, to je ten tým, který právě zrovna umí pustit tu BO jedničku, není až zas tak, jako nejsou tak pilní, nebo pilní, to určitě jsou, ale nejsou až zas tak konzistentní, aby nepustili žádnou BO jedničku. Jejich taková nevýhoda je trošku, že nemají tak široký mapu, jak mývali, když byla Astralis era, ale hlavně nevýhoda je ta, že na žádné mapě nejsou v podstatě nejlepší. Jo, to znamená, že proti Vitality a Liquidum v podstatě nemají takovou velkou šanci, ale proti tím ostatním týmům mají pořád hodně navrch, takže by měli postoupit do playoffs. Pak je tady NC, kde jsem viděl, že jsou nějaký změny, které se myslím budou až po majoru nebo něco se mi tam nelíbilo. Ano, pořád, nebo možná už ty změny nebyly. Ten tým se mi úplně nelíbil. Ano, je to pořád solidní tým, minule byly, že jo, vynikající.
Nechám ten tým zatím ještě, nejsem si s tím jistý. Co spíš, s čím jsem si jistější, tak by mohlo být Na'Vi. Ano, Na'Vi, co jsem koukal, tak za poslední dobu neodehráli tolik. Takže nevíme, co úplně od nich čekat. Myslím, že byli teď na posledních 3 měsíce na nějakým jednom velkým turnaji. Ano, těch turnajů nebylo tolik, poslední měsíc v podstatě nebyl žádný turnaj, ale i předtím nehráli zase tak moc, takže takovej trošku jako otazník u nich, že jo. Ale pořád je tam Simple, což se bere a dost lidí říká, že je to nejlepší hráč na světě, dost lidí říká, že Zaivu. Myslím, že tenhle Major právě ukáže, kdo vlastně ten nejlepší hráč je. Ideální by to bylo třeba v playoffs s nějakým čtvrtfinále, semifinále vidět. Nebylo trojice Na'Vi proti Vitality a Zaivu proti Simple, jestli tam budou střílet dávama, nebo já nevím čím. To by mohlo být zajímavý, ale Zeus a tak, spousta zkušeností, že jo. Na'Vi by měli postoupit. Pak tady máme FaZe, u těch si trochu nejsem jistý, teď jak tam dělali, že jo, ty změny, je tam Neo, nejsem si ani jistý, kdo je tam in-game leader, předpokládám, že právě Neo, ale nelíbily se mi úplně poslední nějaký výsledky a tak dále, takže ty zatím ještě taky nechám. Mibr, ty, na těm ani nebudu přemýšlet, to jsem teď viděl, že prostě bez Coldzery. Ano, není ten tým jako useless, ale mně přijde taky teď hodně rozhozený, nevím přímě, co se tam děje v na té brazilské scéně, takže tenhle tým, neříkám, že vypadne 0-3 nebo něco takového, ale nechám tam radši zatím volno. Pak máme Renegades, nebo spíš ten tým si nemyslím, že postoupí, nenechám volno, to nechám volno je pro tyhle dva týmy na ty poslední 4 místa. Renegades, jak jsem říkal, bez formy, podle mě ty nemají šanci postoupit téměř vůbec, ty, jak jsem říkal, bych možná i přemýšlel na to, že by dopadly 0-3. Energy. Jsou takový trošku nekonzistentní, co se mi trošku nelíbí, ale mají fakt dobrou firepower, trošku menší mapu než ty ostatní týmy, což je taková poměrně nevýhoda, ale na ty BO1 by to mohlo stačit, takže to bych uvažoval asi zatím nejvíc těch týmů, jak uvažuju. NIP, to je taky jako otázník, protože na těch majorech a na těch velkých turnajích prostě vždycky se dostanu aspoň někam, jako fakt málo se stává, ano, neříkám, že vždycky, ale fakt málo se stává, že by vypadly takhle. Většinou se dostanu aspoň do toho čtvrtfinále na tom majoru, dřív se sem dostával líp. Teď se mi nelíbilo, jak hráli nějaký to pro to udržení v ESL Pro League, kde prostě prohráli proti nějak třikrát, tři BO3 prohráli proti nějakým top 50 týmům, takže jako to se mi nelíbilo, bylo to online, bylo to něco jiného, tady budu zase proti týmům, který můžou studovat a tak dále. Je tam Forest, Res, tyhle dva hráči dokážou prostě sami potahat. Getright říkal taky něco, že bude hodně granit na tenhle major, že říkal, uvažoval něco, že by pak už skončil, pak že fakt jako neskončí, ale že prostě bude se na to hodně připravovat, takže se na to zvědavej a doufám, že NIP postoupí, takže tyhle určitě beru potaz. Taky beru potaz to, že to jsou jakoby něco jako Hellraisers byli předtím. Že Oscar, že jsem mi fandil, tak NIP fandím tady. Takže ty bych tady taky nechal zatím. North, tým, který dokáže porazit ty ostatní týmy, to stane jako horší týmy úplně v pohodě, poráží většinou ty týmy na jejich úrovni, ale ve chvíli, kdy hrajou proti lepším týmům, tak nic moc se mi zdá, že nepředvedou. Ano, Kirby myslím, jako dokáže něco předvíct, ale proti těm týmům jako většinou dopadnou jako hrozně. To stejný Mousesports, ale od něco lepší. Je to o něco lepší, ty dokáže aspoň nějaký ten tým porazit. Navíc Kerrigan, samozřejmě velký zkušenosti a má tam ty mladíky, takže když prostě dokáže tu zkušenost sdílet, vysvětlit jim jako in-game leader, co jak udělat a tak dále. Myslím si, že když dokáže využít ten talent těch mladíků, Robs, Frozen, a dále, tak by měli postoupit, takže Mousesports bude můj zatím čtvrtý pick. A máme tady ještě tři teda. Pak G2. G2 je jako zvláštní tým, podle mě jsou hodně overrated, všichni říkají, že jsou prostě top 2, top 2, top 3. Jenom kvůli tomu, že se dostali do nějakého, myslím, že to bylo ESL Pro League právě, kde se dostali do finále, kde od Liquidu vyloženě dostali. Ale přitom to je tým, který prostě prohrává normálně proti právě týmu jako je North a Mousesports. Jako fakt normálně. Že fakt, a jako jednou se jim povedlo něco a všichni úplně jo, G2, Kenny zase back. Ano, Kenny se vypadalo to, že hraje líp, Shox taky vypadalo, že něco tam užívá. Ale že by byly nějaký top 5, top 3,
Rozhodně zatím ne. Ale líbilo se mi, jak hráli teď zatím. Proti těm ostatním týmům asi minimálně jsem vyrovnaný. A spíš prostě mám takový pocit, že G2 by to tady mohli zvládnout. Takže to je můj pátý pick těch 7 týmů, co postoupí. No a Avangard si nemyslím, ten vůbec nemůžu ani zmiňovat, že by postoupil. A Crazy, to je takový tým jak na způsob Norfu, ale trošku jiným způsobem, že ty absolutně nemají zkušenosti vůbec proti takovýmhle týmům mi přijde. A ještě na nějakým turnaji jako je Major. Takže doteď prostě, že ho dominovali poměrně, ale obávám se, že ve chvíli, kdy právě budou proti těmhle těm týmům, který mají tu velkou zkušenost, ví, jak prostě proti těmhle těm týmům hrát. Protože to je tým na způsob Mousesports trošku jiný, ale že hlavní jakože plus toho týmu je Firepower a souhra až někde dál. Třeba u NIP je to úplně opačně. A nebo dalších týmů jako, no Navi zrovna ne, jo, ale i Astralis možná bych si troufal říct. Ano, ty mají i Firepower, ale hlavně ta souhra. Takže Crazy si nemyslím, možná by mohli, ale já je tady dávat nebudu. Spíš sem radši dám asi ty NIP, tam úplně jako nakonec, že by mohli postoupit, že to je spíš takový zase můj pick, jak jsem říkal, jako, myslím, že i předtím jsem dal, že Hellraisers by mohl postoupit, nejsem si jistý, ale takový můj pick, takový můj hlavně feeling. U těch G2 to je trošku jiný feeling, tam je to, že prostě se mi líbilo, jak hráli, nějaký ten progres se mi tam zdá. Neříkám, že se dostanu do finále, vidím to tak, že se dostanu do čtvrtfinále a tam prostě 0-2 čus. To stejný NIP, ale myslím si, že by do té poslední části Major postoupit mohli. Takže tady mám poslední místo, já myslím, že tady si vybíráme mezi Ants, FaZe Clanem a Energy. A obávám se, že ani že Ants nepiknu, což možná bude velká chyba, protože Ants je dost možný, že postoupí, takže tady hodím Energy a takhle je právě můj pickem na Legend Stage. Určitě mi napište vy, jaký máte pickem. Jak říkám, já ten pickem nedělám kvůli koině, ale kvůli tomu, jak si přesně myslím, že to bude. Jinak bych sem Liquidy, kdybych dělal normální pickem, jako Liquidy vyměnil za něco jako je třeba Mousesports nebo G2, který si, nebo možná i radši Energy, jako tým, který si myslím, že postoupí, ale není to tak jistý, jo, Liquid jako postoupí asi určitě, nevím jestli 3-0, za mě teda určitě postoupí 3-0, ale je možné, že prostě něco poserou, že třeba Dream Eater se porazí, no to by bylo teda skvělý. Tak jo, napište mi zase vy, jaký máte pikemi, jestli máte něco jiného, jestli ne, tak dejte třeba like a mějte se, nebudu to prodlužovat a čus čus.